Vítáme vás u prvního dílu našeho pořadu Odborně, což je takový formát, kdy bychom chtěli diskutovat témata související se středním odborným školstvím. 1.9.2020 jsme zveřejnili aktualizované rámcové vzdělávací programy, což je tématem dnešního setkání tady u naší ranní kávy v našem studiu Panda. Petře, zdravím tě, jak jsi se vyspal, jaká byla noc? Ahoj Matěj, děkuji za optání. No, když odpovím, že noc byla zajímavá, že jsem usnul až někde kolem půl druhé ráno a že se mi honily některé věci spojené s odborným vzděláváním, tak to byla zrovna tuhle tu noc, akorát byla zrovna náhoda. To není teďka strojené, ale byla to zrovna náhoda, ale to odborné vzdělávání se mi často honí hlavou. Zdá se ti o něm. Někdy se mi o něm i zdá. A mám někdy sny a vize. No krásný. Tak prosím tě, aktualizace rámcových vzdělávacích programů. Proč jsme ji udělali a co se tam stalo? Proč jsme ji udělali? No, udělali jsme ji proto, protože bylo potřeba reagovat na vlastně v podstatě jednak aktuální trendy, které jsou jak v oblasti technologií, materiálu, vzdělávacích přístupů, terminologií. Bylo potřeba přehodnotit a vlastně podívat se na to, jestli ten obsah toho vzdělávání v oblasti té odborné složky, jestli odpovídá právě těm i potřebám trhu práce. My i v této oblasti, aby jsme měli vlastně i pohled i těch zaměstnavatelů, jsme právě oslovili i zaměstnavatele, zástupce odborných škol, i vysokých škol, kteří se právě na té aktualizaci té odborné složky podíleli. Děkuji. Velké téma, COVID, maturity. Přinesly aktualizace něco směrem k maturitám? Tak ty aktualizace přinesly směrem k maturitám tu vlastní proměnu modelu maturitní zkoušky, ne ale ovlivněnou COVIDem, ovlivněnou tím, že vlastně v tom předchozím období, v tom roce 2019, se vlastně připravovala novela školského zákona, která vlastně udělala to, že vlastně v podstatě z té společné části maturitní zkoušky, tak vlastně byly převedeny ústní a písemné zkoušky u českého jazyka a cizího jazyka. Čili tahle ta změna se vlastně i promítla do těch aktualizací rámcových vzdělávacích programů, protože ta vlastní novela toho školského zákona vlastně proběhla v červnu 2020, čili zákona, které vlastně byly už předtím jakoby předjedné. V lednu intenzivní debata kolem podobné revize rámcových vzdělávacích programů, ale tentokrát pro základní školy, které se týkaly IT a výuky ICT. Tak máme i v těchto našich aktualizacích nějaké změny směrem k ICT? Máme. My jsme v rámci těch aktualizací, tak jsme vlastně připravili revizi té vzdělávací oblasti informační technologie. Zároveň jsme se vlastně věnovali průřezovému tématu člověka digitální svět. Nicméně oni tohleto téma vlastně v podstatě není úplnou součástí těch aktualizací jako takových. My jsme tuto aktualizaci vyčlenili zvlášť a dali jsme vlastně možnost školám prostřednictvím pokusného ověřování, pokud mají zájem a měli zájem ten, a nadále se mohou hlásit do toho pokusného ověřování i v tomto školním roce, tak vlastně si tuto část nejdříve ověřit a potom po ověření ji potom vlastně napevno zakomponovat do rámcových vzdělávacích programů. S výjimkou oboru informatika, to jsou tady skupina oboru vzdělání 18, tak tam jsme to dali jakoby povinnou součástí, povinnou komponentou, s tím, že vlastně v podstatě to bylo už tomu kotveno k tomu 1.9.2020. K tomu pokusnému ověřování. Najdeme nějaké informace, kdyby školy třeba měly zájem se do něj zapojit, připravit se na ty změny? Tak ty informace mohou nalézt například na webových stránkách Ministerstva školství, případně na portálu edu.cz, s tím, že to pokusné ověřování je otevřené a mohou se v podstatě do něj přihlásit tak, jak vlastně v podstatě sami jakoby uznají za vhodné. Budeme samozřejmě velmi rádi. Je potřeba zmínit, že samozřejmě i ta covidová doba jako taková určitě měla i bohužel negativní dopad i ve vztahu k tomu, jak se školy rozhodly, jestli už přistoupily třeba v tomto školním roce pro úpravu školních vzdělávacích programů v reakci na RVP. To mohli udělat, ještě nemuseli.
a samozřejmě i z hlediska toho přihlašování se do toho pokusného vyřizování, že i vlastně ta covidová doba, bohužel tím, že vlastně ředitelé škol a učitelé museli řešit vlastně jiná témata, tak samozřejmě neměli ani moc velký prostor se do tady těch projektů jakoby zapojit, čili teď je určitě vhodná doba, když se vlastně i tom jakoby znova vlastně jako o tom hovoříme, tak vlastně v podstatě to téma jako vyzvihnout a dát tu možnost se přihlásit a ta možnost je. Jo, to je myslím, že určitě dobře, že ten COVID je obrovská zátěž. Ještě jedno téma související s aktualizacemi. Často mluvíme o celoživotním učení, o tom, že potřebujeme propojovat tu oblast toho počátečního, to dalšího vzdělávání. Mysleli na to aktualizace, nějakým způsobem tohleto zohlednili? Mm-hmm. Mysleli na to právě ve spolupráci s Národním pedagogickým institutem, tak vlastně do těch aktualizací rámcových vzdělávacích programů, tak se vlastně doplnila vlastně část, kde těm jednotlivým oborům vzděláním tam, kde vlastně existují příslušné profesní kvalifikace, které mají tu určitou vazbu k tomu oboru, případně existují nějaké úplné profesní kvalifikace, tak jsme se snažili v těch rámcových vzdělávacích programech toto jakoby zmínit a ty profesní kvalifikace a úplné profesní kvalifikace uvést a dát vlastně jakoby těm ředitelům jakoby představu o tom, že když si vlastně budou tvořit školní vzdělávací program, tak mají možnost při jeho koncipování právě této vazby využít. Uh-huh. A máme nějaké informace, je o tohleto ze strany škol zájem? Využívají tu možnost, jak říkáš, propojení těch svých školních vzdělávacích programů s profesními kvalifikacemi, uh-huh. které máme v národní soustavě? Uh-huh. Tak my máme povědomí o tom, že v podstatě některé ty školy to dělají, že už vlastně jakoby s touto složkou pracují. Máme i signály i o tom, že vlastně i v průběhu toho vlastně vzdělávání i těm vlastně žákům jakoby nabízejí tu možnost, případně tu profesní kvalifikaci, jakoby se na ní připravit a pak ji třeba hnedka složit po složení závěrečné zkoušky nebo případně maturitní zkoušky, čili ty informace máme. Nicméně zatím se nejedná vlastně jakoby o povinnost, je to vlastně v podstatě možnost, čili z hlediska nějakých evidenčních statistik, tak jako ty informace nemáme, máme pouze jenom z toho vlastního poznání při těch rozhovorech z těch škol. Ale určitě je to zajímavé téma, které by bylo dobré jakoby třeba i otevřít a jakoby dál jako prozkoumat a určitě se i se školami vlastně i bavit, vlastně i jaké oni mají vlastně s tímhle tím zkušenosti a případně potřeby a náměty, jak s tímhle tím tématem jakoby pracovat, protože jakoby za nás tam jakoby cítíme obrovskou příležitost. Často nějak se říká, že ministerstvo připraví nějakou změnu, samozřejmě ve spolupráci s organizacemi, jako je Národní pedagogický institut, a pak v tom ty školy nechá. Týká se to i tyhle ty změny? Ne, tady právě ten přístup byl takový, že si uvědomujeme, že co se týká vlastně té minulosti, když vlastně se zaváděla kurikulární reforma, tak se samozřejmě ukázalo, že tak vlastně, aby ta změna byla úspěšná, je potřeba k tomu dát podporu. Tady právě musím jakoby říci naprosto na místě, že vlastně Národní pedagogický institut vlastně k tomu vlastně připravil a nadále bude připravovat vlastně i podporu tady této oblasti vlastně ve všech těch tématech vlastně, o které se jakoby bavíme. A zároveň vlastně, že ty aktualizace vlastně tady vlastně na tom začátku jakoby zazněly, že ty otázky vlastně byly pokládány ministerstvu školství, ale ty vlastně byly připravovány ve spolupráci s Národním pedagogickým institutem vlastně obsahově, který vlastně v podstatě proto i využil vlastně potenciál oborových skupin. Zároveň vlastně tomu i předcházelo to, že vlastně vznikly i oborové studie, které vlastně byly i veřejně vlastně dány jakoby k připomínkování. Čili si myslím, že vlastně i na tom Národním pedagogickém institutu vlastně se jakoby vytvořil vlastně systém jakoby práce, do kterého se vlastně dostávají právě i a spolupráce podměty vlastně jakoby z vnějšího světa od škol, zaměstnavatelů, vysokých škol a dalších jakoby partnerů. A právě ta metodická podpora vnímáme, že je jakoby velmi důležitá, protože pokud vlastně v podstatě se jenom zveřejní nějaká změna a ponechá se jakoby na školách, tak vlastně ta změna nebude mít takový dopad, než když vlastně naopak zde ta podpora bude a bude se vlastně o tom kontinuálně jakoby hovořit, dávat se tomu právě jakoby příklady dobré praxe, podporovat vlastně si tu praxi jakoby mezi sebou navzájem jakoby sdílet a dávat jakoby centra tomu tu podporu. Takže když to zhrnu, tak školy jednak mají 2 roky na to, aby se na tu změnu připravili a zároveň probíhá a bude připravována metodická podpora, aby ta změna byla pro ty školy co nejhladší a řekněme, aby se v ní cítili dobře.
Přesně tak. A tím, že vlastně v podstatě jakoby zaznělo, že ty aktualizace rámci vzdělávacího programu vlastně vstoupily v platnost 1.9.2020, to je určitě dobrá otázka v tuto chvíli, tak to ale neznamená, že již v tomto školním roce vlastně ty školy musely podle toho učit. To jenom znamená, že ty školy od tohohle roku vlastně mohly učit a už si to tam vlastně jako zapracovat, s tím, že ta povinnost, odkdy vlastně, nebo dokdy to vlastně musí zapracovat do těch svých školních vzdělávacích programů, tak je to vlastně do 1.9.2022 a od toho prvního ročníku v tom následujícím školním roce potom vlastně samozřejmě musí už učit podle těch aktualizovaných rámcových vzdělávacích programů. Tak to je určitě strašně důležitý termín. Máme tady aktualizace. Často se mluví o malých, velkých revizích, tak co nás čeká? Tak já bych ty aktualizace přirovnal právě asi k malým revizím, když vlastně jako bych dal tohleto přirovnání. Co se týká v uvozovkách velkých revizí, tak já bych spíš jakově pojímal a nazýval nějakou inovací. My vlastně v podstatě přemýšlíme a pracujeme vlastně na tématu inovace oborové soustavy ve vztahu vlastně ke strategii vzdělávací politiky 2030+. A to z toho důvodu, že si vlastně jakoby, jsme se začali klást jakoby otázky, zda vlastně ta oborová soustava, tak jak je vlastně teďka jakoby postavená, z hlediska vlastně profilace těch jednotlivých oborů vzdělání, z hlediska vlastně nastavení těch jednotlivých oborů, z hlediska toho obsahu, tak nemyslím z hlediska toho jejich aktuálního pojetí, ale teďka vůbec jakoby z hlediska toho, když vlastně nám absolvent střední školy vlastně opouští tu střední školu, tak aby vlastně byl vybaven kompetencemi, my nazýváme ty všeobecně přenositelné kompetence, které mu vlastně jakoby usnadní tu budoucí adaptabilitu na měnící se podmínky trhu práce. To znamená, že třeba on za ten svůj život několikrát změní to svoje zaměstnání, několikrát změní tu profesi, tak bavit se vlastně o tom, co je vlastně důležité pro získání v tom středním vzdělávání, aby on právě jakoby mohl dobře jednak tohleté změně čelit, překonat a to nejenom v tom profesním životě, ale i v tom občanském životě. Čili právě se chceme bavit o tom, jestli skutečně ty obory vzdělání tak, jak jsou teďka nastavený z hlediska kategorií, obsahů, jak těch odborných, tak i těch všeobecně vzdělávacích, jestli vlastně odpovídají potřebám této doby a na tu inovaci se právě podívat vlastně jakoby skrze tyto otázky a udělat tu inovaci oborové soustavy a dívat se samozřejmě potom i do těch jakoby obsahů. A čekají nás veliké změny. Mají se školy bát? V jakém nestane se to, že za rok na ně přijdeme s nějakými velkými změnami v oborové soustavě? Jak je vlastně připravený tenhle ten proces, kdy se na to školy mají připravit, kdy se do toho budou moct zapojit? Tak ta obava určitě jakoby není potřeba, není na místě. Tím, že je to vlastně v podstatě projekt, který vlastně v nějakém svém jakoby začátku, projekt, který vlastně řeší, jak ministerstvo školství ve spolupráci vlastně s Národním pedagogickým institutem, řešíme to vlastně v podstatě v rámci vlastně jakoby kmenových jakoby úkolů, což je jako důležitý říct, že bychom vlastně chtěli vlastně jakoby celou řadu vlastně jakoby přístupů a práci s kurikulem, jeho vyhodnocováním, monitoringu vlastně tak, jak se vlastně i to kurikulum vlastně odehrává v prostředí těch škol, vlastně dávání nějakých zpětných vazeb a pak případných úprav. Tak samozřejmě to je věc, kde chceme vlastně i proměnit vlastně přístup kurikulu a proto to kotvit vlastně i do kmenové činnosti vlastně jak resortu školství, tak samozřejmě i Národního pedagogického institutu. Ta obava, znova říkám, není na místě z toho důvodu, že vlastně v podstatě my chceme i v určité fázi vlastně do toho vlastně přizvat zástupce odborných škol, zástupce zaměstnavatelů a dalších partnerů, aby jsme vlastně i vyslechli jako od nich vlastně i jaké oni jakoby mají potřeby a výzvy, protože samozřejmě chceme i pracovat i s takovým tématem, jakoby posunout třeba i ten věk toho rozhodování toho žáka vlastně pro nějakou užší jakoby specializaci, zaměření jako v nějakém oboru, což si myslíme, že není prostředí vlastně, kdy končí ten žák tu základní školu, ale že tohoto by se mělo odehrávat až na té střední škole, propojovat to právě třeba s kariérním poradenstvím. Ta obava není ani na místě z toho důvodu, že vlastně pokud by k nějaké takové restrukturalizaci došlo, my máme ten horizont zhruba, kdybychom tu restrukturalizaci, to nastavení v té oborové soustavě chtěli mít někdy v roce 2023 a pak by měla následovat nějaká jakoby revize, ta obsahová i těch vlastních oborů nebo těch možná někde i nových oborů vzdělání,
tak samozřejmě pak bude nějaká přechodná fáze té implementace. To znamená, že se to nezmění z roku na rok, ta vlastně současná soustava by musela nějakou dobu dobíhat a ta nová soustava by samozřejmě teprve potom nabíhala a samozřejmě zase to musí být ve spojení s nějakou podporou jakoby implementační, čili tady nemusí být jako obava, že by se z roku na rok jakoby něco jakoby měnilo, to vůbec ne, chceme to spíš jako jít tou cestou jakoby potom nějaké té spolupráce, podpory, jakoby dobrovolnosti a vlastně, aby všichni ti aktéři, kteří vlastně do toho budou zapojení, tak aby vlastně v podstatě v tom našli vlastně to, co vlastně očekávají, co by vlastně v podstatě z hlediska vzdělávání, trhu práce, vazby na vysoké školy, ale i pro ten občanský život, tak to očekávání, aby zde prostě byla naplněna. Petře, já moc děkuji. A to bylo naše první odborně.